Dvoudenní slavnost a veselí počátkem léta už neodmyslitelně patří k obci Ostroměř na Jičínsku. Čtvrtý ročník ostroměřských slavností se uskutečnil ve dnech 16. a 17. června na hřišti za základní školou. Pořadatelem je obec Ostroměř za podpory SDH Ostroměř, klubu žen a dalších místních spolků. Tradičním znakem slavností je bohatý kulturní program. Zajímalo nás, kolik umělců se už na slavnostech představilo. Bylo to zhruba přes 30 umělců, nejenom amatérských, ale i profesionálních. Jako jenom bych ve stručnosti uvedl, že vystoupila třeba Dagmar Patrasová, Vláďa Hron, Eva Avašek, Abba Revival, David Matioli a mnoho dalších. Ani na letošních slavnostech nechyběla slavná jména. Vždyť přijela zaspívat Petra Černocká, Petr Spálený se skupinou Apollo Band, kroky Michala Davida a také Kizivátova dechová hudba z Libáně. Zatancovala taneční skupina Karamelka a samozřejmě nemohlo chybět vystoupení dětí z ostroměřské základní a mateřské školy a celé řady dalších účinkujících. Na své si přišli i malí hasiči. Děti ze sboru dobrovolných hasičů Ostroměř předvedli, jak správně hasit požár. Sběratelé podpisů zase potěšila improvizovaná autogramiáda Petry Černocké a Petra Spáleného. Popularita ostroměřských slavností rok od roku roste a už dnes překračuje hranice regionu. A proto nás zajímalo, jestli se můžeme těšit i na 5. jubilejní ročník. Je to trošičku předčasné, ale byl bych velmi rád, kdyby se uskutečnil, neboť do 5. ročníku bychom chtěli umístit sestru Dáku, který by byl v roce 2013 po 5 letech, od roku 2008. Ale strašně všechno záleží i na rozhodnutí zastupitelstva, na profinancování a dalších záležitostech. To znamená, můžeme si říct, že bychom to strašně chtěli, ale jsou prostě i kritické hlasy, které nám říkají, že by slavnosti měly být omezeny, dokonce třeba do jednoho dne nebo úplně zrušeny, což já si myslím, že by to byla velmi hrubá chyba rušit takovouto aktivitu, která vlastně je jedinou větší nebo významně větší společenskou akcí pro naše občany.